Takže ahoj. Jsme konečně v Rakousku. U Lamru. Máme nějakých 7:30. Jdeme stávat. Snídaníčku. A potom hurá na vodu. Wow. Tak máme 8 hodin 30 minut, takže o hodinu později. Ale velký posun. Už jsme začali snídat. To výborná vyvážená strava sportovce. Připálená vajíčka, anglická slanina. Všechno jsme byli na vodě. Wow. Takže máme 10 hodin a konečně jsme s mladýma klukama na vodě. Se to chvilku trvalo, ale první zahraniční voda, Lamru. Klasika taková naše, už se na to moc těšíme. Ještě jsme teda ani neviděli nový popelník, takže za nějakou chvilku uvidíme, jak se nás to tam buď vypeče nebo ne. Tak jo, hurá na to. Tak jo, je to tady, vstupenka před náma, jdeme na to. Tak kde je Dominik? Kde je Dominik, tam je ve válci. No, vyzvedal, vyzvedal. Vše OK? Takže už jsme měli jednoho bojového eskimáka. No bohužel neviděli. Jdeme radši dál prohlídnout, protože jsou tady očividně stromy. Tak jo. Jsme nad laviništěm. Na Lamru. Teď jsme si byli projít spodní část, aby nás tam náhodou nepřekvapil nějaký strom. A jdeme na to. Jdu první. To mám radost. A doleva to potom, no. Doleva a pak doprava.
tady to divoký. Yeah. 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 Tak jsme u toho, nevím, jestli to je teda úplně popelník, ale je to mimořádně ošklivý teda. Vůbec se mi to nelíbí, už si to nějak projeli, se spíš hlavou dolů, no. Nechce se mi zvedat, no, abych řekl pravdu. Ale je to dost hrušný. No. Tak jdem na to, no. No, takže jste to viděli, stačí tam dát pravej buf a jste dole, no. A měl jsem z toho strach teda. Vypadá to fakt hnusně. No a tohle byl asi konec editu tady z Lamru. Jestli se vám to líbilo, chtěl byste vidět takovýhle věci, hoďte si odběr, dejte tam like. A jestli chcete, abyste fakt o nic nepřišli, tak si tam odklikněte takový ten zvoneček, ať vám chodí notifikace. Tak jo, díky a možná se zase uvidíme někdy na vodě.